Takže dobrý den, dámy a pánové, a dneska budeme crash testovat tohle společně se Sajmik.cz. No a jako první tohle chybí tomu kabel, protože my jsme ten kabel už ustřihli. Takže jmenuje se to VDI. Ne, to je DVI. DVI. To se zapoje do počítače a do monitoru. Jo. Tam nejvíc 3, 2, 1. Co se stalo? Nic, jenom je to lehce poškrábaný. Dobrý. Samozřejmě svůj Huawei mám. Takže já mu to hodím. Zkusíme to poškrábat. Já to zkusím poškrábat, jo? Jako tohle, no. Ještě druhou stranu. Moc to poškrábaný není. Jdeme do kravína na to hodit cihly. Ale počkej, ještě. No, tady letadla občas lítají. Zkus to hodit co nejvíc můžeš do vzduchu a pak to... Jo. Hlavně, ať to nespadne do trávy, jinak už to nenajdem. Jo. Spadlo to do bahna. Ne, do bahna. Trošku špinavý. Ježišmarja. Nic. Jdeme do kravína na to hodit cihlu. Že trošku je to zaprasený, ale na funkčnosti to nemění. Jo, jdeš poprvé první. Jo. Jo, a hodíme na to pořádně cihlu. Jo, a jdeme to drop testovat, takže. Počkej, prozkoumávačka až později. Jdeme to drop testovat. 3, 2, 1. Nic. Jo. Hlavně, ať ti to nehodím do hub. Teď už to asi nenajdem. DVI, tak házej. Jo. Chrastí? Už to máme. Počkat. Takhle vypadá DVI zevnitř. Prostě nějaká... Jo, to je ta... Prostě nevím, kolik tam je pinů, ale asi 30. Nechci to počítat. Já na to chci hodit cihlu. Tam byla. Ale tam byla ještě větší. Jo, tu přesně. Tak jdeme na to hodit cihlu. Stalo se něco? Oh! Tady je to prohlíd. No fakt, teď se natočím. Tak. A teď si na to jdu hodit cihlu. Start. Dobrý. Takže jako bezpečnost Huawei dopryč. Tak, 3, 2, 1. Dýchej, hlavně dýchej. Je to poho. Hlavně dýchej. Tak, co se stalo? To DVI furt funguje. Tak, kde to máš? Moje noha minus, ale už to je pryč. Tak jo, já jdu do prvního patra. Jo, jdi do prvního patra a hoď na... Jo. A jo. Jak jsem... Ještě, že tady se... Ne. Nikdy nevíš, co tam nahoře bude novýho. Jo, a pak zařvu teď a budeš to tam házet. Ne. Hoď to. Hoď to, co nejvíc můžeš. Kam jsi to hodil, pane bože. DVI. Jo, tady je ten... Tak, počkej. Samozřejmě kravín tady natočí. Jdem na náhledovku. Tak. Jo,
jdeme se zakopat. Jo, to je to. To z toho. Hlavně mě to nehoď na hlavu. Jo, 3, 2, 1, teď. Ne, to je plast. No, to je z toho monitoru. Trošku se kurva kabel. Tohle jsem nepotřeboval, ale jdeme to teď extrémně poškrabat. Tak tohle už si do počítače nezapojím. Jo. Ale... Víš, jaký mě mozlo tady cykla? Tak mě to, takže to by bylo asi všechno. Tohle by byl... Tohle by bylo asi všechno a doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud vám můžete like, odběr, můžete všech možný a u nějakého dalšího videa zase čus.